To je na Českolipsku. A jsem zase u bunkru. Je to jeden z bunkrů, který ale navštěvovat nebudu. Projdu se tady, je jich tady víc. A musím se přiznat, že moc zajímavých kusů tady bohužel není. Tady je zajímavá zejména ta, to použití, nebo ty čouhající roxory, ale jinak nic moc. Proč tenhle ten bunkr nebudu navštěvovat? Není to proto, že by byl nepřístupný, to on přístupný je. Je to právě proto, že je přístupný až moc, což je u těchto bunkrů často problém. Proč je to problém? Protože jednak se z nich stávají skládky a druhak se z nich stávají, a to je snad ještě horší, stávají se z nich záchody. To znamená, že sotva člověk jako vleze do toho vchodu, tak už cítí ten strašný zápach toho, že tam možná ještě dneska někdo vypustil. Těch bunkrů je tady spousta. Jsou to bunkry jako vlastně zvybrakovaný, nedokončený. Podívám se ještě na nějaký. Tenhle ten musím vynechat. Jenom udělali, abyste si udělali celkovou představu, jak ten bunkr tady zapadá. Takhle je tady krásný výhled na Českolipsko a hnedka před ním vede turistická trasa, což je teda důvod, proč já nejdu dovnitř. Protože zkrátka tyhle ty příliš blízký bunkry se stávají skládkama a záchodama. Nicméně je tady jeden za tímhle pískovcovým kopcem a na ten se zkusím podívat, uvidím, v jakém bude stavu. Je jich tady spousta okolo, ale zas na to nemám celý den. Jsem tady na takovém místním vrcholu. Ten další bunkr, který by mě čekal, ještě nevím teda, trošku se rozhodu, protože je někde tamhle dole. A jak to musel celý obejít tamhle. Až tamhle je to takový půl kilometru cesty. Takže se ještě rozhodnu. Nicméně jsem na takovýmhle krásným vrcholu pískovcovým. Kousek od Nedamova tuším. Tamhle dole je teda bunkr, u kterého jsem byl. Ten záchodový. Takhle krásně tady je taková cesta pohřebení. Tady nahoře je taková, no tady by bylo krásné místo na nějakou zemlijanku. Tady mimochodem teda na stromě jsou zbytky, když si tady očividně byl poset na zajímavém místě. A je to takový místo s krásným výhledem na tamhle protější vrchol, sopečnej. Já jsem někde tamhle, kousíček cesty. A tady pode mnou už jsou takový skaliská kousek. A je tady moc pěkně, je listopad. A vypadá to podle toho, ten podzimní les je moc krásný, musím říct. A pěkný místo na výlet. Nikdo tady není absolutně. Takhle mimochodem teda je provrtaná ta pískovcová skála tady z té severní strany, taková olisalá. Takhle ten bunkr, na který bych se chystal, je tady někde pode mnou, pod tímhle tím. Takže já to budu muset asi zjistit, jestli se to dá obejít. Případně nedá. Ještě teda výhled na tamhle ten krásný vrch. A budu muset za chvíli pokračovat. Tak. Já jsem nakonec teda vzdal hledání bunkru pod převisem. On tam teda je. Byl i vidět, ale zase bych tady trávil půl dne s ním. To se mi nechtělo. Nicméně je tady teda bunkr, který mám daleko blíž k autu. Tak jsem se rozhodl, že zkusím ten. Ten je na tom vzhledově o něco líp. Tamhle teda vidět hnízdo, ale jinak vypadá dobře. Já se přiznám teda, že jsem k těmhle bunkrům nezjišťoval nic, protože jsem ani nevěděl, že tudy pojedu, ale omrknem to. Tak, co tady je vidět? Zase tady kouká tyč,
Jsou tady vidět pár prasečích ocásků. Co se týká náspu před bunkrem, částečně ano, ale přímo k bunkru dohrnutej teda není. Což je teda stejně jako většina těch bunkrů, tady zkrátka nebyl zcela dokončený, nebyl nikdy vybavený. To znamená, že tohle je jeden z těch bunkrů, kde se v podstatě udělala jenom ta samotná čistě stavební část. Tady dokonce v těchto bunkrech, co jsem koukal po okolí, ani nebyly osazený nějaký další vnitřní části. Tady si nejsem jako ochotnej typovat, jestli tady třeba byla mřížka, ale skoro to vypadá, že ne. V tomhle výdechu. Když se pak koukneme na tu levou stranu, tady máme teda granátový sklus, uzavřený samozřejmě, to je tak, teď je to vidět. A tady máme druhý výdech. Je tady dokonce ještě to odřevení z té stavby. To, mám pocit, že to odřevení se pak teda vyndávalo a dávala se tam, vkládala se tam říš. To tady teda chybí, nicméně tady to odřevení. To znamená, že tenhle bunkr byl pravděpodobně v nějaký fázi těsně před dostavbou. Teď jsme teda u levýho ucha, u levý střílny a skouknem skočit dovnitř. Já jsem tam ještě nebyl, takže se nechám překvapit. Ze vstupních mříží, jak to bývá, máme tady zbytky pantů, uchyzení, tady je kus nějakého dřeva. Co tady vidíme jinak, tamhle zase odřevení, chybí tady zvon toho vstupního, té vstupní střílny, těžko říct, jestli byl osazený, typnu podle zbytku bunkru, že možná ani ne. Nicméně momentálně osazený, zřejmě už nevyužívaným hnízdem. A je to bunkr kupodivu bez pavouků, což je skoro i vzácnost. Tady jsme teda v oblasti pravý střílny. Je tady vidět, že klasicky všechno kromě samotného zvonu chybí. Tady nám kousek nějakých dřevěných částí, které se ku podivu dochovaly v docela dobrém stavu. Tady je teda jedna ta větrací roura. To je ta levá část. A tady máme průhled pro periskop. Co tady máme dál? Zdá se, že co se týká ventilátoru, tak nebylo osazený kromě té trubky, která je v betonu, nic. Co se týká střílny, tak tady máme zase jenom tu vnitřní část toho zvonu. Tamhle nám propad list. Jsem se docela lesk popravdě. A co vidíme tady, kromě lahve? Zase díra po periskopu, taková nějaká ve stavu. Průhledná, nezasypaná. Levá střílna, levej zvon tady je, ale zbytek opět chybí. Průduch tady máme, jsou tady krásně teda vidět to armování v tom betonu. Zase, protože ten beton byl takovej hodně základní, řekněme. Granátový sklus. Pochopitelně nepohyblivý už. Zkusím ještě rozejbat. Ne, ten je. Ten by potřeboval kladivu. Takže jeden takový zase nedostavený bunkr. Naštěstí v něm nejsou odpadky tolik. Nějaký tu jsou, ale ne jako v tomtom. A ještě větší štěstí je, že tu není nasráno. Tady teda ještě v té chodové části vidíme, že pravděpodobně teda futra nejspíš nebyly ani osazení. To znamená, že nějaký ocelový dveře bych tu asi člověk jako pohledal. Takže těžko říct, čím tenhle bunkr byl původně osazený. Jestli vůbec něčím. Těžko říct, jestli tady byl třeba v tom vstupním objektu ten zvon té střílny, který teďka momentálně chybí. Když teda ještě vylezu nahoru, tak na střeše vidíme, že podle všeho nebyla dokončená ani asfaltáž, protože nevidím ani kousek zbytku asfaltu.
To znamená, nechybějí teda skoro všechny prasečí ocásky, což je teda zázrak takhle blízko u silnice. Ale jinak je to jeden z těch objektů, který kromě toho, že existuje, asi bohužel nemá moc co nabídnout. Je teda jedna věc je zajímavá, když teda koukám, je, že když se mrknu, tady tak vevnitř ten objekt je rovnej, ale zvenku je svislej. Takhle to bude třeba, teď je to nejvíc vidět na tom, že ten objekt, byť jako vevnitř je srovnaný, tak tady nám jde kolmo. Nebo kolmo. A zkrátka se nám svažuje dolů. Což mohlo být z důvodu odvodnění, nebo to taky mohlo být, protože to blbě postavili. Těžko říct, jak to v té době dělali. Nicméně, co se týká samotný tý teda betonáže, tý základní části, což je teda asi jediný, co dokončuje, ta je překvapivě asi dobrým stavu. Tady jsou tady jsem tam nějaký resty, ale nedrží se tu pravděpodobně moc voda, což teda je vidět, ta střecha, tím, že nebyla dokončená, tak je vidět, že se trošku rozpadá, ale nedá se nic jako čekat zázračného od takového bunkru. A přece jenom ta betonáž je s podivem, že tolik bunkru jako vydrželo do dneška bez větších těch, protože ta voda samozřejmě a nějaký zatejkání. Tady se maká vykládka v kamenolomu. Musím se podívat ještě na lom, jestli se k němu dostanu. Skoda, že je mlha. Jinak se tady dá koukat docela daleko. Taky tu mají pěkný starý stroje. Státní odpady. Zajímavý odpady.